Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrotíme duchy, nebo duchové skrotí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! Minimálně míneš mi? Jednou za dva, za tři týdny, no. Ale jo. Dobrá je a ta zilomí škola. Jo. Tam se dobře umírá. Ne, vůbec. Azyl mám statistiku 50 na 50 a školu taky, no. Senzor pohybu, krucifix, EMF-ko. EMF-ko mám. Jsem jich tam dal málo, těch EMF-ek. Počkej, od APISa slyším všechny zvuky dvakrát. Aha, to je skvělý, počkat. Kátka. Lepší? Are you here? No, stále se slyším. Wow, voda. Ale, to jste zapili vy, ne? Počkej, už? Pojďte mi se MFkem sem na ty dveře. Tady ty dvoje, koupelna a pokoj. S MFkem. Někde šáhl na dveře. Otisky tam nie sú. Dvojka, šáhl na dveře? Nie, na niečo iné. Počkej, ne, prdlaj, starý ty dveře, no, otisk. A tam sú otisky. No, takže špatný dveře, kurde. A daj sa na dvojku, MFO. Tu vodu ste zapli vy? My z vás jebne. Ja vodu fotím, to automaticky, proč to zapínáte? Co? Orb tam nevidím v té místnosti. Artičandy. Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Can you speak? Can we speak? Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Can you speak? Are you here? Are you close? Can you speak? Can we speak? Are you friendly? Where are you? V jaký místnosti je kost? Blikáš. Jo. Bry, foťák minus. Tu si pro druhý. No. Bude pokr s duchem? Jo, jo. Insta smrt. Takže, nový foťák. A keď není vampír, to mi ťahám kartu. Vůbec. To devil. OK. Aha, to bylo rychlý. Už vytáhl ďábla. No. Ale kde? Najduj to. To nemusel jsem jel u sebe, traktore. A už jsem si tam položil i... Are you here? Are you close? Are you here? Are you close? Can you speak? Can we speak? Are you here? Are you close? Can you speak? Talk to me. Nemluví. Jdu pro knížku a prosu. Očividně. Pokud ti to reaguje, ale... Spirit box nic a orb tam není. Demon, Myling, Jin, Shade, Onigurio. Orb tam je, lítá tam. Orb tam líce? Co? Kaš, kuky. Šlápl do soli. Zapl rádio. Ne, takže... Lítá u toho počítače. Počítače. Are you here? Are you gaming boy? How dare you? How dare you? How dare you speak? It ghost. Beru pohybový senzor. Já už ho vidím. Tak.
Něco tam je. Krucifix je zady už? Krucifix je tam hozený, knížka jedna je na stole, druhá je na zemi. A... A teplo mě, teplotu jste zjistili se? Pod... No ale můžu, není problém. Tak mám jistotu. Jedna celá devět. Nula dva u dveří. Zházuje. Smagy, smagy, smagy. Budu si taky vidět, neboj. Teraz máš... to smagnuté můžem, keď to je smagnuté můžem potěhnout kartuša. Ne. A jsem ho vysmagoval, aby dal na... Minutu a půl pokoj. Ale na gitare hrať môžem. Mohl by ja tam psal knižka na to. Dáš kolik? Pěřka. A tam si sa nezlakol. Good table. A on tahá karty. Nie, netáhám nič. Nie. Chtěl som jednu, toho devila vtedy. Vtedy radšej nič. Sa vás bojím. 0,2. A to, a to som vzal. Ajajaj. Tak je to to, to, to a... Hm. Je to docko. Je tam doc? A je někdo teďka v domě? Ano, já. Je to benší, ale idem, idem si pre ten zvuk, chcem vidět, že ako to robí ten zvuk. Máme otisky. Ano. Neměl jsem je označený, ale ano. Otisk Orb Dots Benšina. Jdem se pozrieť na ten paranormální zvuk, ako vydává. To jsem počul. Není na to, když je benší dvakrát po sobě. Ano, přesně. Co mi stalo včera? Slyšíš, jak mluví pospátku? Ano, jsem počul. A teď jsem viděl docku, jak prošla přes země. 20. Ale chvilku to trvalo, než tam běhal. Ano. Zasla pojistky, mrcha. Plněno? Pojistky byly kde? Ve sklepě nebo v garáži? Sklep. Pojistky jsou ve sklepě. Jo, jo. Je to hezký, když je benchy dvakrát po sobě, no. Bliky, bliky. To tam všechno máme. No, crucifix. Má tam dva. A nechci žrat ani jeden. Může, když chcete. Zapněm tento. Kartičky naštartujem. Ale by měla žrat crucifix, posloucháš? Však. Ale v přiútoku, ale musí. Keď dáš do tower, tak ona by si kusla. No. Většinou do tower to znamená interakcie, nie? Vám povím, že Adrolog ťa pozdravuje. A, ah, okej, okay, okej. Okay. Je to event. Už je fuč, než vezmu foťák, tak... Otázkou je, koho si vybrala za cíl, no. Oh, no. Kdo ju drážil kytárou? No, asi idem prvnáš domů, ale aspoň si v místnosti. Beriem karty. Chotel jsem tady. Bacha. Ačkej, já bych potřeboval fotit její interakce, ale... Chceš ho fotit ducha? Ale... Ducha alebo mrtvola, vyber si. Rádio. Dobré rozhodnutie. Víš to, co ty? Tak, tak. Ty jsem s tím nebezpečnej, Saš. Makáte ho.
Give us a sign. Drží ty dveře. A na tohle nefunguje a většinou ti, co to křičí, tak na ty fičí. Ten duch. Tu se schovaj třeba, tak to a sem. Já vím, to je moje schovka, no. Tak jestli bude vedla. Tak asi hoď kátičku. Tak hážem. Hermit, dobré, duch se nemůže hýbat, stojí na místě. Teďka se spavne za tebou. Počkej, dveře. Tower, vytěl jsem tower kartičku a interakce. Dobré. The moon, pěli. Aha. Dead. Jau crazy, právě přišel, do kdy hráme? Člověče asi do 10. Hodinka a půl. Mě zajímalo, potom jde. Po mně ne. No, technicky bych to mohl vyzkoušet, že? Kde? Ona chodí k němu, vedle. No já žijem. Ten krotifix se, že jo? Jo. Krotifix se žrala otisky, ano. Tak máme všechno. Tak můžeme jít. Nemůžeme, karta. The devil, the fool, ok? Další karta. Hermit. Další karta. Tower. Další karta. Dead. Traj. Neutočí. Utočí. Ne. Neutočí, neby zamřeli dveře. What? To keď vytiahneš dvakrát rýchlo za sebou dead, tak nemôžeš zautočiť kvôli tomu, že je ten cooldown. Ďalšia karta, posledná. Je H3. Ej, utočí. Event. Dvere sú otvorené. Vzalo ju to? Ne, nevzalo, prázdna místnost. Aha, teď se zamkli dveře. Ne. To byl event. No to jo, ale jako jsem v tom eventu vyfotil zase nic. A nevím, při tom huntu eventu to fotit, to je... pain. Tak zavíráme jedem? Yes. Primitivou prežiť. Magi. Každopádně dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmi líbilo a naviděnou u dalšího videa.